Čile sa za posledných 50 rokov stalo fenoménom v oblasti pestovania hrozna. Z jednej strany Tichý oceán a z druhej strany pohorie And preňho vytvorili svetovo jedinečné podmienky. Vína z Čile si získali popularitu na základe jednoodrodových vín, plných vín so zrelým ovocným prejavom. Lahodné čilské víno osloví laikov aj skutočných znalcov. A hoci hovoríme o veľmi kvalitných vínach, nemusia byť vždy drahé. Vďaka tomu, že je vás, našich zákazníkov, veľa, objednávame ich vo veľkom a teší nás, že vám ich môžeme poskytnúť za výrazne nižšie ceny, ako je obvyklé. Poďme si jednotlivé odrody predstaviť s Martinom Pastýříkom, prezidentom Asociace somelierov České republiky. Představuji vám 6 vín, které jsem pro vás sám osobně v Chile vybral a doufám, že vám, zákazníkům společnosti Mountfield, budou chutnat. Proč Chile? Protože jsou to jednoznačně jedny z nejlepších vín v Jižní Americe. Ta vína svojí ovocností a tím charakterem překvapí každého, kdo bude chtít tato vína ochutnat. Garantuji, že tato vína patří skutečně k tomu nejlepšímu, co jsem v Chile měl možnost ochutnat. To je vždycky ta nejlepší zkušenost, jak to víno samotné poznat. Máme tady 3 bílá vína z Chile. 2 ze stejné odrůdy, z odrůdy Sauvignon Blanc, jedno z vinařství Biskert v kategorii Grand Reserva, což znamená, hrozny byly sbírány v nejlepších polohách. Druhé víno, Santa Carolina, také Sauvignon, 150leté vinařství, jedno z nejstarších vinařství v Chile. Třetí víno, to bych vás chtěl upozornit, Chardonnay, také z vinařství Biskert. Při otevření tohoto vína budete šokováni jeho ovocností, mineralitou a sílou a intenzitou. Červená vína z Chile. Čím jsou výjimečná? Jsou výjimečná svojí intenzitou, ať už barvy, nebo vůně, nebo chutě. Vybral jsem pro vás 3 odrůdy. Začnu odrůdou Carmenere, což je odrůda, která pochází původně z Francie. Dnes je z 90% pěstována pouze v Chile. Vyznačuje se výraznou kořenitostí, ovocností a dlouhou dochutí. Další, které jsem pro vás vybral, je odrůda Merlot z vinařství Biskert. Toto víno je také v kategorii Grand Reserva, což znamená, že hrozny jsou sbírány na nejlepších polohách, které toto vinařství má. Je to opět víno velmi intenzivní, se silnou ovocitou chutí po červených plodech. Jako třetí víno bych vám chtěl prezentovat Cabernet Sauvignon, odrůda, která je vlastně pěstována nejvíc po celém světě, která je také nejvíc pěstována na chilských vinicích. Tento Cabernet Sauvignon je srovnatelný skutečně s nejlepšími Cabernet Sauvignony, ať už z Ameriky nebo z Evropy. A zase, na rozdíl od vín evropských, od těch červených vín evropských, od našich kabernetů, je daleko intenzivnější, ať už v barvě, v chuti nebo v dochuti. Speciální bonus na závěr. Pro osvěžení jsem pro vás vybral jedno víno z Itálie. Konkrétně je to Prosecco z oblasti Veneto, blízko Benátek. Víno je děláno klasickou metodou druhotného kvašení. Na rozdíl od šampaňských je to druhotné kvašení v tancích. Této metodě se říká metoda Charmant. Vína jsou s nádherným perlením, s nádhernou ovocností a skutečně je to jedno z nejlepších šumivých vín, které jsem měl možnost ochutnat. Na zdraví, ať vám chilská vína chutnají.